Dobrý den, dámy a pánové. Tak vítám vás u prvního slibovaného vlogu z Karlových Varů. A takhle. My jsme, je vlastně středa teďka, je docela slunečno a my jsme se rozhodli, že půjdeme nakoupit, takže já vás vítám u takových jako prvních objevů a přešlapů z Karlových Varů. A sedím tady s mým kamarádem Viktorem. Čau, Viktore. Čau. A já vám ukážu takový jako úplně naprosto normální nákup. Já bych začal pochopitelně nesmí chybět u žádného nákupu ledový kafe, protože na snídaní je ledové kafe dobré. Ale každý správný chlap ví, že samotný ledový kafe nestačí, takže se k němu musí přikoupit. Tady toto. Láhev whisky. A řekneme, kolik stála? Strašně moc stála. Stála strašně moc, prakticky jsme za to utratili veškerý, co jsme tady měli kapesný, jsme utratili za whisky. No, nebyl bych to já, ti, co mě znáte, kdyby jsem si na snídaní nekoupil pivo. Ale musím se přiznat, že dneska jsem trošičku jako si se rozhodl zaexperimentovat a koupil jsem si Frisco. Přečti tu etiketu hlavně, co to je za příchuť. Je to Frisco s příchutí bílých hroznů a lotosa. To je losos, ale tvrdej. Tak lotos, já jsem měl dneska ráno, jsem dostal chuť na lotosa zase po dlouhé době. Tak mám Frisco s lotosem. Ne, zachráním to. Máme i klasický staropramen, že ano. Protože člověk nemůže být na suchu celý den. No, a pak ještě jsem si koupil medvídky. Protože oni stojí 28 korun a přišlo mi to strašně vtipně drahé na to, kolik málo toho je. Tak jsem si to koupil. A když ta důležitá věc, co z toho je omyl a co z toho je přešlap? Jo, zatím všechno myslím, že je dobrá věc. Já bych řekl, že trošičku přešlap jsou tady Viktorovi koblížky. Tak cukry jsou důležité na snídaní, že jo? Dělá to hezké úsměvy. Protože já jsem si koupil, protože držím dietu, tak jsem si koupil šunku pro děti. Šunka pro děti a k tomu pití pro ženský. Já myslím, že dobrý. No, takhle vypadá kartička do Karlových Varů, na kterou nás pouští na filmy. Stála 450 korun, když jste studenti. Což nejsme, ale to nevadí. Což nejsme, ale why not, proč ne? To je první vlog z Karlových Varů. Já se to pokusím ještě dneska uploadnout a budu se na vás zítra těšit, kdy vymyslíme zase nějakou jinou blbinu. Mějte se zatím, čus pičus.